Tak můžete se posadit. A já myslím, že teďka vám andělci mohou nadělit sladko. Za to tedy, že jste byli hodné. Vepsali do zlaté knihy jména vás, dětí. Zatímco čert žaluje, vyzrazuje hříchy a nekalé skutky, láskyplný anděl přebíjí tyto činy dobrými a čistými skutky. Žáky první C by anděle chtěli pochválit, neboť od začátku roku udělali obrovský pokrok ve čtení a psaní. Už se naučili i několik písmenek. V této třídě není žádný velký zlobič. Za krásné písmo chválíme Adélku, Lauru a Vojtu. Ukažte se mi to. Ukažte, kdo je. Výborně. Tak je parád.
a Matěj krásně čtou. Ano, Matěj, skvělý. Četníci si přeci jenom přišli na své, neboť paní učitelce se nelíbí, když děti v hodině nahlas mluví, vyrušují se navzájem, když se o přestávce pošťuchují, perou a mohou si ublížit. Nad sebou by se měl zamyslet Jirka, Martin a Dan. Ano, přesně. No.